Ahoj všichni, v tomto videu se podíváme na to, proč se trhům v posledních týdnech tak dařilo a co si o tom myslím. Podíváme se také na to, jaké obchody jsem udělal a na jaké akcie se momentálně dívám. Takže pojďme na to. Vidíme tady vlastně dva nákupy, neboli dvě akcie, které jsem nakupoval, a to je Berkshire a Alibaba. Kdy vidíme, že Berkshire vlastně jsem nakoupil za opět docela solidní částku a vlastně ještě jsem nakupoval Alibabu, která právě že naopak šla směrem dolů, takže tohle jsou vlastně dva obchody, které jsem dělal. Pojďme se teďka podívat na ty zprávy a co se vlastně dělo. Jo, ty trhy teďka, ten poslední skok nahoru byl vlastně kvůli tomu, že vakcína od firmy Pfizer v těch posledních testech vlastně měla více než 90% úspěšnost. Reálně se doufalo, že to bude mít jako nad 70%. Jo, takže nad 70 by bylo jako ještě relativně OK, ale nad 90 je opravdu jako veliká, velice dobrá úspěšnost. Zatím dokonce jako nevidí žádné side efekty ohledně té vakcíny, takže to vypadá, že ta vakcína by teoreticky koncem tohoto měsíce mohla být schválena. To by bylo jako opravdu velice, velice důležitá věc, protože momentálně, když si to vezmeme, tak ty případy koronaviru, jo, když se podíváme na případy koronaviru v USA, tak ten total cases, to nás až tak nezajímá, ale i ty denní případy jim tam rostou. Jo. Ty nárostky nejsou pouze v Česku a v Evropě, ale i v USA. Spousta zemí, ať už v Evropě nebo v USA, už uvažují o tom, že budou mít nějakým způsobem lockdown, neboli více prostě omezí tu ekonomiku, což samozřejmě by mělo globální dopad. Nicméně dle mého názoru se pořád jedná o, řekněme, momentální dopad nebo nějakou krátkodobou událost, a z dlouhodobého hlediska vlastně za x let my si ani nevzpomeneme na to, že tady prostě byl koronavirus a museli se zavírat ekonomiky, a já opravdu investuju s dlouhodobým horizontem. Takže vlastně mě to až tak nějak jako neznervózňuje, spíše se toho snažím využít, kdyby trhy šly dolů. Pořád mám docela velkou pozici v hotovosti, takže jsem připraven vlastně nakupovat, když uvidím akcie, které jsou dle mého názoru podhodnocené. Dále tady máme ještě jednu zprávu, a to, že Joe Biden vyhrál volby o prezidenta v Americe. Je docela vtipný, já si pamatuju, že jsem před volbama, myslím, mě někde vyskočil nějaký článek od JP Morgan, že říkali, když vyhraje Trump, trhy půjdou nahoru, a když vyhraje Biden, trhy půjdou dolů. No, tak vyhrál Biden a trhy skočily o 10%, takže asi takhle jako se dá věřit různým predikcím, především těm krátkodobým ohledně akciového trhu. Ty trhy šly nahoru kvůli tomu, že republikáni vyhráli v Senátu, to znamená, že nebudou pravděpodobně žádné zvýšení daní pro korporáty, takže vlastně to se akciovým trhům samozřejmě líbí. Reálně ale můj názor na ty prezidentské volby je takový, že prostě mě to až tak nějak nezajímá, já se prostě opravdu soustředím na to, jaké biznesy vlastním. A jestli je prezident ten nebo onen, to už je mi tak nějak jedno. Jo, opravdu soustředím se na to, abych koupil kvalitní biznis za dobrou cenu. A jestli je prezident Joe Biden nebo Donald Trump, to už mě vůbec nezajímá, vůbec se tím jako neznervózňuji. Jen prostě mě to přišlo trošičku jako zajímavé a chtěl jsem ještě zmínit i ten článek, kdy prostě to je takový prostě až vtipný, mě to přijde občas. OK, pojďme mrknout na akcie. Máme tady jednu akcie, kterou jsem nakupoval v poslední době, Berkshire, která dokonce teďka měla kvartální výsledky, to znamená třetí kvartál, ve kterém, když se podíváme do těch finančních, přímo do té zprávy, kterou Warren Buffett psal akcionářům, tak tady přesně vidíme, jak Berkshire odkupovala svoje akcie. Jo, a to vlastně víceméně to znamená, že Warren Buffett říká, hele, akcie Berkshire jsou podhodnocené, dle jeho názoru. Já si to myslím úplně stejně, když si můžete všimnout, že já jsem vlastně všechny ty tři měsíce taky nakupoval akcie Berkshire. Jo, takže jak Warren Buffett nakupoval, já taky. Opravdu si myslím, že Berkshire je jedna z nejvíce podhodnocených společností na tom akciovém trhu, když budu brát ty large cap stocks, neboli ty veliké společnosti. A tady vidíme, za jaké částky Warren Buffett, nebo toto jsou spíše
počet těch akcí, ale vlastně ta částka toho odkupu byla 9 miliard dolarů. To znamená, za ty 3 měsíce Warren Buffett odkoupil za 9 miliard dolarů akcie Berkshire. To je obrovský číslo. To je opravdu strašně velký. A když si vezmeme, že za ten rok on utratil už 20 miliard dolarů, to prostě naznačuje, že Warren Buffett si opravdu myslí, že Berkshire je podhodnocená, a já s tím jako naprosto souhlasím a proto taky ty akcie nakupuju. Když se ještě projdete přímo ty výsledky, tak tam jsou, teď to, se mi to tady nechce hledat, ono je to docela jako další dokument, ale doporučuji, abyste si to přečetli, jestli umíte anglicky. Nicméně uvidíte, že vlastně čistý zisk Berkshire vyskočil na obrovskou sumu, samozřejmě protože oni mají unrealized market gains, to znamená, oni nakoupili třeba akcie Apple nebo někoho, ale ještě je neprodali. Nicméně díky regulaci oni prostě musí uvádět ty nerealizované zisky z akcí, to znamená, ještě neprodali ty akcie, ale ta hodnota těch, nebo ta cena těch akcí šla nahoru. No, tak oni musí uvádět ty zisky z toho jako příjem. No, to znamená, je to takový prostě takový na nic, ale to znamená, že vlastně ten čistý příjem jim skočil na 30 miliard, jo. To znamená dolarů samozřejmě, takže obrovská částka. Já se zrovna třeba u Berkshire se díky tady tomu pravidlu nesoustředím až tak na ten net income, protože ten bude nahoru a dolů podle toho, jak se budou vyvíjet trhy. Je tam důležitější ten operating cash flow, který právě šel dolů teďka díky tomu, že ty biznesy, které Warren Buffett vlastní nebo Berkshire vlastní, tak některé z nich prostě jim se nedařilo tak dobře, především z hlediska korony. Nicméně teďka je tady vakcína, proto taky akcie Berkshire skočily tak moc na to oznámení té vakcíny od Pfizeru. Celkově si myslím, že prostě z dlouhodobého hlediska mě tady tyhle ty věci nezajímají. To, že se jim teďka prostě propadly ziskovosti nebo ten cash flow z těch biznisů, co oni vlastní, díky koroně, jo, přiznejme si to, tak prostě to mě nějak nezajímá. Já vím, že z dlouhodobého hlediska se to zase vrátí do normálu a z dlouhodobého hlediska se jim bude dařit, jsem o tom jako přesvědčen, a proto ty akcie taky nakupuju. Další akcie, po které se dívám, je Alibaba, kterou pravděpodobně už znáte z mých videí. Vlastně už teďka je to, myslím, čtvrtá největší pozice v tom portfoliu na eToru. A ta Alibaba vlastně teďka spadla docela dost. Nejdřív díky tomu, že vlastně ta jejich služba Ant IPO, nebo Ant Financials, chtěla mít IPO v Hongkongu a ta jejich valuace byla nějakých 280 miliard dolarů. Jo, to je jak třetina prostě celé market cap Alibaby. Nicméně předtím vlastně Jack Ma, což je zakladatel Alibaby, tak měl nějaký rozhovor, kde si stěžoval na regulace v Číně. Což, jak asi víte, prostě Čína tohle úplně nemá ráda. Takže regulátoři zastavili to IPO, Ant Group, Ant Financials, a tím pádem ještě plánují jako zpřísnit ty regulace. To znamená, že vlastně někde četl jsem nějaký článek, že odhadují, že se sníží ta hodnota na 140 miliard místo 280 toho Ant Financials, což dle mého názoru je jako dost přehnaný, ale opravdu tohle je nepříjemnost, takže to byl jeden z těch velkých propadů. Ten, myslím, nastal někde tady, ten první propad, jo, to bylo vlastně díky tomu Ant IPO. Já osobně jako opět z dlouhodobého hlediska si myslím, že se to přežene, jo? Že opět jako z dlouhodobého hlediska Alibaba má, to už je taky docela konglomerát, oni vlastní tolik věcí, že jako to Ant IPO je dle mého názoru z dlouhodobého hlediska až tak nezasáhne. Teďka ten propad, jak tady si můžete všimnout, v poslední době, tak to bylo nejdřív kvůli vakcíně, to byl trošku jako nižší propad, a teďka ten větší je právě díky regulacím z čínské strany, kdy Čína vlastně chce teďka regulovat ty velké společnosti. Jo, oni ze začátku vlastně tu Alibabu, JD a Tencent, vlastně oni je podporovali, aby mohli jako soutěžit s Facebookem, Googlem, prostě s těma americkýma technologickýma gigantama. Takže oni je podporovali v tom.
Ale teďka vlastně ty firmy se staly až moc jako silný pro ně. Jo, řekl bych, to je můj osobní názor. Jo. A vlastně na tom čínském trhu už jsou opravdu hodně dominantní. A takže oni jako se chystají zavíst nějaké regulace. Regulace, co se týče prostě toho, aby nebyl monopol. Jo, to znamená regulace, jakože nemůžou prostě si sdílet data mezi těma jejich jako jednotlivýma biznesama a tak dále. Opět osobně si myslím, že tohle je takový jako bububu, že to nebude nic strašného, protože ta Čína pořád tady tyhle velké společnosti potřebuje. Pro ně jsou strašně důležité, jo, strategicky, že jo, Čína si nemůže dovolit, aby je nějak jako začala zařezávat, jo, takže osobně si myslím, že z dlouhodobého hlediska to ty společnosti až tak neovlivní, ale mohlo by to vytvořit zajímavé možnosti na to nakoupit tyhle skvělé společnosti za rozumnou cenu. Alibaba je dle mého názoru velice blízko té hodnotě teďka bych řekl, že o kousek níž. Když jsem se díval na ostatní čínské firmy jako JD nebo Tencent, tak tam vlastně mě to přijde, že jsou nad tou hodnotou, takže tam momentálně nemá v plánu nakupovat. Nicméně, kdyby tam byl nějaký propad, tak určitě si myslím, že to jsou dobré, velice dobré společnosti a že se tohle se přežene. Dále akcie, na kterou se dívám, je eBay. eBay je dle mého názoru opravdu extrémně stabilní společnost, která je známa především jako v Americe, v Anglii, Německu a tak dále. Tady v Česku až tak nejede. Nicméně myslím si, že to je jako opravdu hodně stabilní společnost, která momentálně vrací extrémně vrací peníze akcionářům. Když se podíváme na ty zpětné odkupy, kde já tady teďka nemám graf, ale vlastně eBay od roku nějak 2013, tak oni odkoupili skoro polovinu akcí z oběhu. Jo, to máte za 7 let, odkoupili okolo poloviny akcí z oběhu. Vlastně když jsem se na to díval, tak vlastně ten odkup je stál třeba nějakých, řekněme, 5 miliard kvartálně, ročně řekněme, 5 miliard, nevím, teďka z hlavy přesně záleží, jaký rok, jo. Nicméně oni vydělávají plus minus někde okolo 2 miliard, jo, někdy víc, někdy méně, záleží na roku. Takže vlastně oni využívali nějaké peníze, co reálně jako nevydělali za ten rok na zpětný odkup, což se mi až tak nelíbí. Takže jsem se díval na to, jestli jim díky tomu rostl dluh. To znamená, že by vlastně eBay odkupovalo ty akcie na dluh. To by bylo jako strašný, to bych okamžitě se přestal dívat na tu společnost. Nicméně ten dluh se jim taky snižuje. Dlouhodobý dluh se jim snižuje. To znamená, oni používali vlastně zisky z předchozích let, které měli v té společnosti na ten zpětný odkup. Takže tohle mi vůbec nevadí. Nicméně nemyslím si, že už by měl být ten zpětný odkup až tak agresivní, kdy opravdu oni třeba z roku na rok zmenšili ten počet akcí třeba o 17%, opravdu o dost. A díky tomu vlastně se můžeme podívat, že třeba PE ratio je velice nízko, protože ten počet těch akcí je spadl o velice drasticky. Co se týče eBay, si myslím, že to je prostě taková jako stabilní společnost, nebude mít velký růst, jako řekl bych tak okolo 5%, která momentálně se začíná blížit té její hodnotě. Kdyby ta akcie spadla ještě někam níž, tak pod tu hodnotu, tak já bych byl ochoten eBay nakoupit, protože se mi ta společnost líbí. Dále tu máme poslední, na kterou se dívám, a to je Facebook, kdy opět je tam ta podobná story. Facebook už je moje druhá největší společnost v tom portfoliu. Líbí se mi strašně moc. A vlastně jediné, co mi teďka vadí, je ta cena. Ta cena je podle mě pořád ještě trošku výš, než bych chtěl, než je ta hodnota. Jakmile by cena spadla pod hodnotu, tak bych byl ochoten Facebook přikoupit. Uvidíme, jestli se tomu stane, protože teďka to vypadá, že zase jako jak je vakcína, tak lidi zase
odplouvají ty peníze z těch technologických titulů do těch různých jako hodnotových, do těch Dow Jones, jo, když se na to podíváme, tak vlastně Nasdaq je v červeným, zatímco Dow Jones je v zeleným a to samý S&P. Jo, takže vlastně jakoby odplouvají ty peníze z Nasdaqu do tady těch. Uvidíme, jak se to vyvine. Kdyby Facebook opravdu spadl pod tu hodnotu, tak já vůbec nemrknu okem a přikoupím akcie. Takže to je pro dnešní video úplně vše, doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak dejte like, strašně moc mi to pomůže a je to zdarma. A uvidíme se příště. Zatím, ahoj.